Přátelé, milí diváci, opět se vracíme sem do studia, protože venku je zima prostě, tak je lepší jít do studia, protože se nedá moc chodit ani do kaváren, do restaurací, zkrátka není to úplně možné. Štěpánka, která se sem dneska vrátí, tak Štěpánka je poslem, doufejme, jen těch dobrých zpráv. Proč to říkám, to zjistíte, když se podíváte znovu na příběh, ve kterém dominovala. Já bych začal asi na úplně samém začátku. Jsou dvě sestry, jedna mladší, jedna starší. Jedna mladší, která je ve vleku té starší, když to takhle řeknu, protože vždycky ten starší sourozenec má tak nějak nepsanou povinnost se o toho mladšího postarat. I když mezi vámi se sestrou jsou 3 roky, mezi vámi a Štěpánkou. Mm-hmm. Jaký byl ten váš vztah? A teďka zkuste si vzpomenout na takový ty chvíle z toho dětství. A vlastně už od dětství mě musela brát všude sebou. Chuděra malá, teda velká? Když jsem chodila do školy, všude pro mě musela chodit. Když jsem chtěla jít ven, tak mamka řekla, že jo, ale že mě bude právě hlídat. Uh-huh. Když jsem chtěla jít třeba na koncert, ona tam vůbec jít nechtěla, tak mamka řekla, že půjdu. Ale pod podmínkou, že půjde právě sestra, takže asi chápu, že to pro ní jako není jednoduchý. Uh-huh. Jsou v životě věci, které se zdají být, nebo které se zdají být složité a vlastně složité potom vůbec nejsou. A je jedno, jestli se člověk baví o prvních láskách, jestli má se sestrou geniální vztah, nebo naopak, jestli je to takový normální vztah. Já osobně si myslím, že dvě sestry, které dělí pouze 3 roky, tak vlastně by k sobě mohly mít blízko. A nechci říct, že jste neměli k sobě blízko, ale nebylo to žádný takový jako sesterský přátelství za každou cenu. Na druhé straně jste se ani nehádali, nebyli, aspoň podle toho, co jste napsala, jestli jste psala pravdu. Mm-hmm. Ale potom přijdou složitější věci v životě a najednou se ukáže, že ty malichernosti jsou opravdu malichernosti a ta složitá, důležitá věc je vlastně ne neřešitelná, ale změní vlastně ten život. Chcete o tom začít mluvit sama? Tak když to vezmu úplně na začátek, tak se stala se taková věc, byla jsem najednou v nemocnici a začaly nějaké potíže. A doktoři říkali, že mi selhávají ledviny, takže potřebuju najít vhodného dárce. A jediným vhodným dárcem byla moje sestra. A to se vědělo vlastně hned od první chvíle, kdy se udělají ty genetické testy vlastně a zjistí se, že to tak je. A co jsem tak postřehla, tak jako sestry se nikdo moc neptal. Spíš se s tím tak počítalo, že prostě mi tu ledvinu dá. Hmm. Takže mi ji dala, ale od té doby je to ještě horší, než to bylo. A ono tak myslíte váš vztah? Náš vztah. Když jsem byla mladší, tak to asi tolik jako člověk nevnímá, že má jako horší vztah, ale čím jsme starší, tak tím víc i mě to samotnou štve. Tak proto jsem napsala a chci to nějak dát jako dohromady. No. Chtěla byste narovnat vztahy a chtěla byste vědět, proč se chování sestry změnilo. Mm, rozumím tomu přesně dobře. Přesně tak. Jsou někdy věci, které člověk neumí ani pořádně vysvětlit. A když vezmu zdraví, tak u dítěte, protože jste byla přece jenom holčička, teďka už jste dospělá dívka, žena, tak k tomu všichni přistupují trošičku jinak. Větší strach je u těch dospěláků, u rodičů, babičky, dědečka. A byť jste si asi uvědomovala, že jste nemocná, že to není asi úplně jednoduché, tak přece jenom dítě nedohlíží až k těm fatálním věcem, které by mohly nastat. Zvlášť, když se to všechno podařilo, jste dneska tady. Cítíte k sestře nějaký vnitřní vděk, ale teď myslím takový ten, který se vlastně ani nedá popsat, protože, jak jsem říkal, vy si uvědomujete, co pro vás udělala. Já to od vás i slyším a četl jsem to. Jo. Na druhé straně, jestli to člověk dokáže vůbec jako přesně pojmenovat, ocenit, jestli to vůbec jde. Nejsem si jistá, jestli to třeba umím dát najevo tak, jak bych chtěla. Samozřejmě vděk tam je, to je samozřejmý. Kdyby se to stalo jí, tak já jí taky pomůžu. Ale nejsem si jistá, jestli to umím dát tak najevo, jak asi sestra třeba vyžaduje. Brala jste to jako samozřejmost, že vám sestra pomůže? No tak svým způsobem trochu jo, že? Protože nikdo přece nechce potopit vlastního sourozence, když ví, že mu může pomoct. A můžu k tomu říct ještě druhou věc?
No. Já nevím, jestli jste o tom někdy přemýšlela, teď jako třeba dospělá. Představte si, že by vaše sestra měla jenom obyčejný strach, že by to mohlo ublížit jí, že by prostě řekla ne. Přemýšlela jste o tom? Asi úplně ne. Možná se jí něco podobného v hlavě odehrávalo, no. Ale tím tlakem asi od rodičů bych řekla i. A tím, že nechtěla nějak zklamat, tak asi to překonala. A možná to na ní jako dopadá až teď později. Jste napsala svůj příběh a ten příběh jste napsala právě i z toho důvodu, abyste vlastně mohla se sestrou narovnat ty vztahy, protože cítíte, že už těch pár let vlastně není něco v pořádku. A mě by zajímalo to mezidobí vlastně od té doby té transplantace. Už přece jenom fakt uteklo několik let. Proč zrovna teď? No, vídáme se čím dál tím míň a taky má v poslední době má přítele a trochu mě to štve, že vidím, že to samý, co dělala se mnou, teď dělá s ním. Že mu fakt dělá, co mu na oči vidí. Jo. Jezdí za ním menšímu psa, vaří mu, uklízí mu. Ale že by on jako nějaký vděk pro ní, to ne úplně. A když jsem se jí snažila vysvětlit, aby už si žila konečně svým jako životem a neobracela se takhle na druhý, tak to moc jako nechápe. Myslíte toho pána z Berouna? Myslím toho Tomáše z Berouna konkrétně, ano. Jinými slovy, vy jste tady proto, že chcete narovnat vztahy se sestrou a čím dál více si uvědomujete, že ona obětuje svůj život druhým. Místo toho, aby ho žila sama pro Přesně sebe. Tak. A někdo druhý ho obětoval jí. To je docela silný kafe. Ona to úplně jako nechápe. Nebo nechce chápat. Nebo nechce chápat. Možná prostě se pořád potřebuje o někoho starat. Dělat lidem takhle dobře, nevím. Tak ona to nevidí, no. Zase si přiznejme, Tomáš není první partner vaší sestry, ale na druhé straně si ho teďka asi hýčká. Možná je to taky tím, jak přece jenom je zase o nějaký pátek starší, než byla, když měla předešlého partnera. Už třeba našla v Tomášovi opravdu toho skutečného. No, ale on jí to prostě neoplácí, takže si myslím, že může mít někoho lepšího. A bude jedině dobře, když uvidí, jaký on doopravdy je. A to je právě to, co ona úplně nevidí. No. A jestli to dobře vnímám, tak vy vlastně Tomáš ani moc neznáte, protože k vám nějak moc asi nejezdí. Ne, on jezdí právě jenom za ním. On, jakože by on s proměnutím zvednul zadek a přijel k nám, to ne. On jí fakt vždycky jenom napíše, přijeď, vyvenčí psa, uklidí, navaří a zase jde pryč. To není vztah, jako. Když se sestrou o tom bavíte, tak co vám na to odpoví ona? Úplně, no, člověk tady to asi nechce slyšet. A ona to taky nechce slyšet, no. Jinými slovy, ho asi omlouvá. Mm. No, já jsem zvědavý, jak ho omlouvá, protože já se jí na to samozřejmě zeptám. Mm-hmm. Co byste si tady přál dneska, tady? No, aby jsme urovnali ty vztahy s tou sestrou, aby jsme se víc vídali, aby jsme si měli o čem povídat a aby to bylo víc jako sesterský, no, protože přece jenom sestra je zároveň kamarádka a to je něco, co mi chybí, že, když už ta sestra je. Že. Štěpánko, prosím. Dobrý Já vás večer. Zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Já se omlouvám, že jsme vás zavřeli. Já tomu to vždycky nevadí. Říkám... Zavřeli, připomínáte jednu moji kolegyni, musím říct, od začátku. Ale to je jedno, to není vůbec důležitý, ale já to říkám z toho důvodu, že z jejich očí a úsměvu bude taky úplně stejná energie. A přesto všechno si myslím, Štěpánko, a začnu možná trošku netradičně, možná trošku tvrdě, že za tím úsměvem a za těma rozzářenýma očima je spousta starostí, bolesti, trápení, otazníků, otázek. No, máte pravdu. Takže na jedné straně milá maska, když to tak řeknu. Ano. A na druhé straně Štěpánka, která v koupelně se zamkne a brečí. Trošku máte pravdu.
stále sledujete dnešní Jak to dopadlo, tak příběh, který se rozvíjí na našich obrazovkách, na vašich obrazovkách, má samozřejmě svoje pokračování v cyklu Jak to dopadlo. Já už jsem to říkal na začátku, že přijde Štěpánka, tak s námi zůstaňte až do konce a dozvíte se, jak pokračuje vztah hlavně dvou sester. Já jenom, abyste věděla, tak jsem s vaší sestrou probíral některé věci, které teď budeme probírat spolu. Musím říct, že na vás neřekla nic špatného. To jako zase musím chránit jí a vám dát takový nějaký ten pocit, že jste tady vítaná. Na začátek asi řeknu nahlas to, co vy víte, že máte můj obdiv, protože bez rozmyslu, a schválně říkám slovo bez rozmyslu, pomoci své sestře a udělat takové gesto, které hraničí s vaším vlastním zdravím a životem, tak to je obdivuhodné, takže... Ono bez rozmyslu to není tak jako asi správně řečeno, no. A jak byste to řekla vy? Spíš se mě na tu situaci jako nikdo nezeptal ani z mý rodiny, ani prostě z přátel, všichni to brali jako automaticky, že to musím udělat, tu věc. A teď budu pokládat divnou otázku. Ano. A musela jste? Musela, to je strašně složitý. Já vím. Je to vlastně, jakoby je to sestra, ona by pro mě udělala to poslední, ale mě spíš mrzelo, jakoby, že nikdo se mě neptal na moje pocity, jestli to tak cítím, jestli nemám strach o sebe, protože jsem starší, nebo aby se mi něco nestalo. To je strašně složitá, jakoby, situace tohleto. Spíš, jakoby jsem necítila, aby mi někdo jakoby pomohl to vyřešit, spíš mě v tom jakoby nechali samotnou. Takže bylo to prostě jasná, jedinečná zpráva a vlastně vy jste se ani nemohla rozhodnout jinak, protože prostě jednak je to sestra a vy byste to ani neudělala, ale jednak nebyla žádná opora, aby to s váma někdo rozebral a vy na tu věc byla připravená a mohla si ty myšlenky utřídit. Byla to daná věc, prostě dáš jí ledvinu a tak to bude. Nikdo se neptal jako mi moje pocity nebo jak to cítím. To jsem z žádné strany necítila. Ani jsem neslyšela. Já vím od vaší sestry, že to byla vlastně taková docela rychlá akce, protože ano. Tam se hrálo opravdu o hodně. Přesně tak. A vlastně ten časový rozptyl nebyl od té informace, kdy vám sdělili, že jste jediný vhodný dárce. Nebylo tam moc prostoru. Přesto všechno jste to udělala. Ano. Zkuste mi říct, co vás vlastně napadlo jako první. A já vím, že to víte, protože to ví každý člověk. Ve chvíli, kdy se probudí z narkózy po operaci a kdy si uvědomí, že už je to za ním, že se probral. No, když jsem se probrala z narkózy, tak jsem samozřejmě byla ráda, že jsem se vůbec probrala, protože v dnešní době nikdo neví, co se může stát. A byla jsem ráda, že jsem pomohla vlastně sestře. Ale samozřejmě byly tam taky to ale. Byly tam hromada myšlenek, jestli bude všechno v pořádku. Prostě chyběla mi ta opora od té rodiny, že mi nedali na výběr. To mi jako hodně v té hlavě hodně mi to jakoby myslelo, no. Že tam není to. Pánko, měla jste strach o sebe taky? Určitě jsem měla strach o sebe, protože za prvé jsem starší a za druhé v hlavě jsou strašné myšlenky, když jdete na operaci, nevíte, jestli se vůbec probudíte, protože to není lehká operace, bylo to hodně složitý, psychicky. Doteďka jako prostě mám psychický kvůli tomu problémy. Já vím, že jsem četl na internetu různé diskuze, když jsem se připravoval na ten váš pořad, s tím, že ti, kteří mají za sebou transplantaci a jsou to ženy, tak se samozřejmě bojí, pokud se to týká orgánů i budoucnosti, jak to bude v případě početí dítěte a všechny takové ty věci, co to udělá se zdravím. To jsou všechno věci, na které člověk ze začátku asi úplně nemyslí, ale potom ano. Postupem času, ano. Postupem času si vlastně uvědomíte, co všechno můžete ztratit, nebo o co můžete přijít. Je to složitý, je to hodně složitý.
Já když teda s dovolením teď použiju jednu informaci, kterou nemám od vás, ale mám ji od vaší sestry, tak já jsem se vaší sestry ptal na její lásku a na jejího partnera, tak pro vás je to novinka, protože to slyším. Ti všichni, kteří se na ten pořad budou dívat, to budou slyšet dřív než vy a vaše sestra zamilovaná je. Já jsem se jí ptal, jak vlastně člověk po tak náročné operaci s takovým zdravotním, s takovou zdravotní indispozicí vlastně sděluje partnerovi, na kterému záleží to, co všechno musel podstoupit. Ano. A to myslím teďka Karolínu. Vy máte taky partnera, Berouně. Ano. Tomáše. Ano. Vy jste ho měla už tenkrát, nebo je to... Ne, tenkrát jsem ho ještě neměla. Bylo to v začátcích, nebylo to jako vážně vyloženě, jako vážný, teď už jasně, je to vážný. Byli jste kamarádi, teď už spolu prostě chodíte, žijete a tak. Ano. Přesto všechno jste mu to musela říct. Jak je to naopak, když člověk dárce dává orgán a pak to musí vysvětlit vlastně partnerovi? No, partner vlastně strašně složitě to bral, protože viděl, v jakém jsem jakoby psychickým špatném stavu a neviděl tam tu oporu jakoby z mý rodiny. Opravdu mě se nikdo neptal, bylo to automatická věc a hotovo. Takhle mi to jako bylo dáno a vlastně on se mnou ty večery strávil nad tím, když já jsem mu říkala, ale mám to udělat, nemám to udělat, může se stát tohleto, tohleto. Takže on vlastně, když jsem mu všechno říkala, tak prostě řekl mi jakoby názor na moji rodinu. To je mnohdy složitější než rozhodnutí samo. Přesně tak. Všechno to dobře dopadlo. Mám tady dvě zdravé mladé ženy a zaklepejme to, doufejme, že to tak bude pořád a že žádné jiné komplikace už vás v životě nečekají. Někdy se říká, že člověk si sáhne na to dno a pak už je to bezvadný. To je ten základ. A teď se dostávám k té druhé části a to je mít sestru. Na jedné straně mladší sestra má starší sestru, na druhé straně starší sestra má mladší sestru a ta mladší sestra napsala sem. Sedíte tady dneska obě a jenom proto, že mladší sestra si uvědomuje, že ne všechno funguje tak, jak by mělo a vlastně od chvíle operace se váš sesterský život změnil. Hodně, ano. Není to tak, že byste se neměli rádi, není to tak, že by to najednou nějak jako šlo do nějaké negace, jenom se vidíte míň. Ano. A vaše sestra, paradoxně, o vás má strach. To je hezký. To je poprvé, co takhle slyším něco. Ale víte, proč má strach? Netuším. Protože nemyslíte na sebe, ale myslíte na druhé. No, tak to má pravdu. Jenže já to mám tak už daný jakoby od malička, protože když jsem nikam vždycky chtěla jít, tak jsem vždycky musela brát svoji sestru, nemohla jsem jít nikam sama. Když jsem šla na rande, tak jsem radši řekla, že nejdu, protože musím vzít sebou sestru. Takže to je vlastně jakoby už odmala, to mám jakoby tak daný. Jako... Přesně takhle to říkala Karolína. Že jste raději neměla kluka jenom proto, abyste ji nemusela brát sebou na rande. Přesně tak. Protože kdo by chtěl, aby přišel na rande se s malou sestrou? To, co si budeme povídat. Jasně. To je jenom na jednu pusu. No, ani možná ne. Záleží v jakém věkovém kategorii to je, jestli vám bylo 12 a jí 9, anebo jestli vám bylo 18 a jí 15. Tak prostě tady ty věci takhle jsou. Takže vlastně odmala jsem se jakoby musela o ní starat s tím, že když jsem chtěla jít na koncert, tak musela jít se mnou, když chtěla na nějaký dětský koncert, ona nemohla jít sama, já jsem s ní musela, takže prostě to tak mám daný už odmala. Vadilo vám to? Takhle, do určitý míry určitě ne, je to sestra, miluju jí, je to rodina, ale potom už postupem času jsem si říkala, proč jenom já, proč jako, mi to strašně moc bralo, ale nic mi to nedávalo, jo, protože už člověk jak stárne, tak přemýšlí, že už by mohl jakoby se věnovat sám sobě, přesně tak. Můžu být hnusnej? No, můžete. Završilo to právě to, že nakonec to musela dát ledvinu? Byla to poslední kapka? Máte pravdu.
Bylo to takový ten strop, jak se říká. Štěpánko, jestli tomu dobře rozumím, kdyby tenkrát si s váma sedla maminka, tatínek, kdyby s váma mluvili o věcech, který vás čekají, že budete dávat sestře ledvinu, kdyby vás chytili za ruku, pohladili, že jste prostě zlatá, výborná, že prostě není jiná cesta, protože jinak by vaše sestra umřela. A říkám to tak, jak to je. Bylo by to všechno jinak, než kdyby to bylo tak, prostě nebavíme se s tebou, musíš dát ledvinu. Určitě, určitě by to bylo něco jiného. Kdy začnete myslet sama na sebe? To je otázka, no. Chtěla bych určitě změnit některé věci. Chtěla bych být se soustředit sama na sebe, protože myslím si, že si to zasloužím a prostě... Proč utahaná z práce se dáte do auta a jedete do Berouna? Protože tam mám člověka, který ho miluju. A proč tam jedete jenom, když ten člověk zavolá? Protože mi ten člověk chybí. A proč ten člověk někdy nezvedne svůj zadek a nepřijede za váma sem? Protože je sobecký, no. No, tak pracuje, že jo, je vytížený. A vy ne? A ty taky, každý pracuje. Jasně, no. A proč pracuje. Vy, když pracujete a sednete do toho auta, jedete do Berouna, stihnete poklidit, navařit, vyžehlit v jeho bytě? Tady je právě pořád ten problém, že on má v sobě tu rodinu, no, že prostě mě v tom nechali jakoby samotnou. Proč vám někdy Tomáš nenabídne, zůstaň tady a žij tady? Se mu to tak vyhovuje. A vám? No, tak představovala bych si to trošičku jinak, ale pořád si říkám, že to je člověk, který mě podržel v tom nejtěžší situaci. Tady ty zásluhy mu vůbec neberu. Ale přece, pokud někoho miluju, pokud mám tu možnost a jsme dospělí a vy oba dva pracujete, jste dospělí, oba dva máte auto, on má svoje bydlení v Berouně. Co je složitějšího, než nabídnout své lásce, zůstaň tady a buď si najdi práci tady, anebo budeš dojíždět do Prahy, teď to je úplně jedno, jestli dojíždíte do Prahy do práce, nebo jestli určitě, z Prahy no, jezdíte do Berouna vlastně za ní. Jsem jakoby na volné noze, dělám manikuru, tak jako určitě by to nebyl problém, no. Já vás trápím teďka, že jo? Tak určitě. Za to může vaše sestra, protože mi to řekla. A jí to trápí ale taky. Protože vás má moc ráda a chtěla by, abyste byla šťastná. Víte, že jste dvakrát tolik utahaná jenom proto, že pendlujete sem a tam. No to člověk jakoby nevidí, když už mu už takhle jakoby to řekne člověk, tak se říká, tyjo, asi jo, no. Pro jeho pohodlí, aby se v klidu vyspal a ráno stal do práce, protože má nachystanou snídaní a svačinu, vyjedete v jednu v noci domů. To je pravda. Víte, co je vždycky na životě tady ve studiu zvláštní? Že se najde jedinec, který napíše nějaký příběh, který má v sobě to silný. A já, když jsem četl Karolinin příběh a psala o vás a psala o dětství a psala o tom, jak onemocnila, tak vlastně ta část nemoci a ledvina a tak dále, ta zabrala vlastně docela velkou část. A pak najednou bylo po operaci. Karolína věděla, že všechno začalo fungovat tak, jak má. Byly kontroly, kontroly jsou doteď, ale všechno funguje tak, jak má. A najednou se tam otočil ten příběh úplně jiným směrem, kdy Karolína jakoby velký dík, jako určitou satisfakci, se začala dívat na ten život své sestry,
který ji vlastně do té doby pořád omezovala. A viděla, že ona sama, která je dospělá, už i ten život vlastně neomezuje a ta ledvina byla to poslední, tak zjišťuje, že ta sestra je dál pořád omezovaná někým jiným, že se pořád rozdává to svoje dobré srdce, pořád rozdává někomu dalšímu. Jak říkám, člověk to jakoby nevnímá do té doby, dokud mu to jakoby nikdo neřekne. Třeba teď, jak mi to říkáte, tak si říkám, jako proč je pravda, proč třeba on za mnou nepřijede. Ale když je člověk na to zvyklý odmala, že se o někoho musí starat, nebo... Teď už nemusíš, promiň, že ti do toho skáču. Mě prostě štve to, že ty už to dělat nemusíš a pořád to děláš. A mě už teďko to dochází zpětně, že... Mě by to taky štvalo, kdyby prostě mi rodiče pořád někoho strkali, ale teď, když nemusíš, tak proč bys to pořád dělala? Já si myslím, Štěpánku, že si zasloužíte, aby se někdo staral teď o vás. Ale staral. Protože jednou se budete chtít vdát, budete chtít mít svoje děti a zase se budete starat. A vy budete výborná máma. Děkuju. Bude s váma i prča, si myslím. No tak to každopádně. To určitě. No, tak teď je to velmi složitý pro mě. Já vím, protože člověk se dívá najednou do toho vlastního zrcadla, přesně co? Přesně tak. A dívá se trošku jinak. Teď prostě si uvědomuju to, co jsem tady slyšela. Mě to prostě popravdě, jako mě to vůbec nedocházelo. Já to jsem to brala automaticky. Já jsem sedla do auta, jela jsem za ním, uvařila, uklidila. Prostě jsem on to přišel, brala automaticky. Pohladil, dal pusu, pomilovali jste se, bylo odpracováno a už jeď zase domů. Říkám to hnusně, ale říkám to tak, říkáte jak to asi... pravdu, no. Jako člověk nerad slyší pravdu, ale pak, když ji slyší, tak začne přemýšlet jakoby o sobě samotným. A to asi si myslím, že teď v tuhle tu chvíli je na pravém místě určitě. A víte, co je právě zvláštní, a to jsem chtěl říct, to je ten dovětek, že Karolína, která psala o sobě, vlastně vůbec ve vší podstatě nepsala o sobě. A to chci jenom říct, že vlastně nám až úplně potom došlo, že celý ten příběh není vůbec o ledvině, není vůbec o koncertech, není vůbec o žádným Tomášovi jako z Berouna, není ani o vaší současné lásce, není vlastně ani o rodičích, není o ničem jiným, než o tom, že vlastně vás mrzí, že vaše sestra, kterou tak milujete, tak vlastně se rozdává zleva zprava, ale tu lásku nedostává ani z jedné strany tak, jak by si ji zasloužila. A já vám jenom chci říct, že poslední věta Karolíny vlastně v tom mailu, a co si pamatuju doteď, byla, já jí to musím všechno vrátit. To je hezký. Pak musí být ale někdo, kdo si to chce nechat vrátit. Mě taky mrzelo hodně věcí, jakože vlastně jsme sestry a není to takový, jak by to mělo být, protože sestry si mají říkat všechno, když mají dobrý vztahy, mají být jakoby kamarádský, furt na telefonu. Cokoliv. Přesně tak. A tohle tam prostě nebylo a to mi strašně chybělo a chybí mi to doteď. Fakt mi to chybí. Věřím. Tak jak Kačka Hrachovcová v jednom seriálu říká nejky, tak prostě ano, nejlepší kamarádky nejky mají být hlavně sestry, protože určitě. Kdo jiný, u kluku je to trošku jinak samozřejmě, ale i to funguje. I takový vztahy samozřejmě znám. Představte si, že by vás vaše sestra chtěla vídat obden. Já bych byla šťastná. Představte si, že by vás vzala na koncert. No, na hudbu, kterou chceš ty. Teď. To bych, yes. Tak to já bych myslím, si užila, to bych si užila. Já myslím, že vy už na Žížalu už nepůjdete, už teda taky, jako, tak jak to bylo a šmouly a co všechno, kam s váma sestra musela chodit. Přesně, takhle to prostě v tom životě je. Je to celé dnes o dvou sestrách. O jedné, která nikdy nemohla přemýšlet nad tím slovíčkem říci ne. Přesně. Ať už to bylo, nemohla jste říct mamince, tátovi, nikomu říct ne, že sebou nevezmete sestru, protože jste věděla, že když nevezmete sestru, nikam nepůjdete. Přesně. Takže to bylo takový to znouzecnost. Když potom přišlo to složitý, to asi nejsložitější v životě, musím říct, že vás chápu a mrzí mě to, protože vím, že si to ponesete celý život. To, že jste se musela rozhodnout
jinak. Vy jste se vlastně ani nemohla rozhodnout. Já jsem se nemohla rozhodnout. Za prvé srdce vám to nedovolí říct ne, ale to ale tam pořád je. Co když, co kdyby. Prostě potřeba v této situaci 100% každý člověk potřebuje oporu. Buď od rodiny, nebo od kamarádů, nebo cokoliv, ale já jsem tu podporu neměla z žádné strany. Já jsem to brala automaticky, všichni mi řekli, prostě jdeš a hotovo přesto. Takže... Kolik večerů jste proplakala? Dost. Před i po? Přesně tak. Doteď? Doteď. A teď mám taky slzy. Jo, kolik večerů jste proplakala kvůli Tomášovi? Upřímně, když už si naléváme čistého vína. No na jedný prostě, na jednom prostě. Na jedné ruce by se to dalo určitě spočítat. Jste šťastná? Upřímně, dívejte se mi do očí. Teď už ano, když tady mám sestru. A teď chci od vás takovou tu vizi. Já vím, že se teď přiřadím k tomu řetězu lidí, který vám nedali šanci se rozhodnout. Ano. Chcete, aby váš život byl jiný? Určitě. Aby byl váš? Tak jak to tady poslouchám, tak mi prostě dochází, že opravdu potřebuju, aby mi někdo dával tu zpětnou vazbu, abych cítila to, co já potřebuju. Přesně tak. Lásku. Přesně, lásku, oporu. To, že někomu na vás záleží. Ano. Víte, co bohatě stačí? Až příště pojedete do Berouna, tak položit jednu otázku. A jak to bude dál? Někdy se člověk bojí položit takovou otázku, protože se bojí odpovědi. Bojí se toho, že mu ten dotyčný řekne, ale teď nám to takhle vyhovuje. Jemu asi. Vidíte, teď jste si odpověděla. A já chci jenom navázat na to, co říkala Karolína. Zase vás někdo postavil před hotovou věc a děláte jenom to, co vyhovuje někomu jinému. Já se musím Karolíně zastat a myslím si, že udělala velice dobře, že jsem napsala. Televizi se otevírají oči druhým úplně jinak, než doma v obýváku. To je pravda. Určitě. Takhle jste to chtěla? Přesně tak nějak jsem to chtěla, no. A ještě jsem se ti chtěla omluvit. Teď to vidím prostě úplně jinak, než když jsem byla malá a chci ti to prostě vynahradit. A... už chci být ta dobrá ségra. To je hezký. Ono to není o tom, že člověk musí splácet dluh, ale měl by si užívat toho života, který je před váma a který vám vlastně sestra dala. Karolíno, hodně zdraví a hodně štěstí. Štěpánko. Děkuju. Hodně lásky. No, děkuju. A ještě chviličku a je tu naše dnešní velké finále. No a máme tu naše dnešní finále. Tak Štěpánko, já jsem moc rád, že jste zase přišla. Já také. Musím říct, že člověk, když s odstupem času vlastně některé příběhy sleduje, tak si říká, změní se ty osudy, nezmění se, vysvětlí si to lidi, nevysvětlí. Já vím, že když jsme šli do toho velkého finále vlastně tenkrát tady v Nebezpečných stazích, tak jste se tak nějak sesypala, jako fakt musím říct, jak balíček karet. Přesně, bylo toho na mě moc v tu chvíli. Teď, s odstupem času. Teď je to výborný ze všech stran. Se sestrou se vídáme. Se sestrou se vídáme často, každý den si voláme. Jezdíme na kafe, na návštěvy, prostě vztahy se o 100% zlepšily a dokážu si i říct, že postupem času to ve mně mizí, prostě to, co jsem měla jakoby za problémy osobně já, jakoby pocity. Jasně, ty pocity ve vztahu s tím rozhodnutím, které jste vlastně de facto nemohla ani udělat. Přesně tak, protože jako nik z mý strany, z rodiny, nikdo to nechtěl řešit a byla jsem tom jakoby ponořená sama, ale postupem času to jako je to určitě lepší. Pomohla vám v tom i sestra, ta komunikace teď? Určitě, jako... určitě. Řekli jsme si spoustu věc, které jsme si kdysi neříkali.
Je to úplně báječný, jakoby teďko, no, tenhle ten stav, co máme spolu určitě. Já vám položím jednu otázku, která vlastně úplně nezapadá do toho pozitivního kontextu, ale upřímně. Ptalo se na to spousta diváků. Máte o sebe strach? Teď myslím takový ten zdravotní, že kdyby náhodou něco, tak vlastně není člověk, který by vám v rodině mohl pomoci? Teď myslím po té zdravotní stránce. Určitě jako strach nikdy ve mně nevymizí, protože samozřejmě budu chtít mít děti, ale doktoři říkají x otázek, že není stoprocentní, že to vyjde, jestli bude všechno v pořádku. Ale určitě kdyby v tu chvíli, když jsem měla tu situaci, kdyby to se mnou řešil někdo třeba z rodiny, nebo někdo si se mnou o tom popovídal, řekl mi, dělej to tak, jak cítíš, ale ne, jako, protože to brali všichni automaticky. A určitě když s člověkem někdo bude mluvit, rodiče, rodina, přítel, tak myslím si, že bude stoprocentně lepší psychický, jako... Ta podpora vlastně. Přesně taková. Tak, přesně tak. Vy jste to teďka řekla jako takový ten apel i na lidi, kterých se ano, to v budoucnu může určitě týkat. Musí mluvit s těma lidma, co vlastně na to jdou, aby zjistili v tom, že v tom nejsou sami, protože když v tom člověk je sám, tak se sesype vevnitř, prostě pořád si říká, jo, bude to dobrý, ale prostě to dobrý nebude sobě. Vy jste se naučila v sobě eliminovat vlastně ty věci, kdy za to mohli vaši rodiče, za tu nekomunikaci a vaše sestra, která vlastně byť to brála jako jediné východisko, tak zase musíme chápat i jí. Člověk se upíná k naději, k šanci. Určitě. Takhle to je. Jo. Toto, pokud je v pořádku, je fajn, ale mě teďka zajímá to ale druhý, protože přece jenom vy jste byla naštvaná vlastně ze všeho. Práce, přítel. Všechno. Teď se usmíváte, počkejte, teď se usmíváte. Ano. Je tam něco, co jste si vysvětlila sama ze sebou, nebo co jste dala do pořádku? Určitě je tam nový přítel. Ale? Ano, je tam nový přítel, který mi dává všechno to, co jsem já dávala tam tomu bývalýmu. Tak, co vy, já vím, jak jsem to říkala. Takže dává mi pocit jistoty, ze všem se mnou komunikuje, probíráme všechno, stará se o mě, pomáháme dokonce s nákupama, ze vším. Fakt, jo? Přesně tak. Takže ideální chlap. Tak doufám, že mu to zůstane i po svatbě. No, já taky doufám. Jo, určitě. Jo. Štěpánko, já jsem rád, že jste přišla. Já jsem rád, že jste tady, že se ukázalo, že ten příběh se dokázal uzavřít opravdu v to dobré. Ty věci, které budete mít ve své hlavě, ty vám asi nikdy nikdo úplně nevezme, ale na druhé straně, víte, jak je to, teď člověk přeje každému pořád jenom to zdraví. A já vždycky říkám zdraví a zase jenom přesně zdraví. Tak. Protože pokud je člověk zdravý, tak to ostatní si nějakým způsobem zařídí. Pozdravujte sestru, určitě pozdravujte věří toho svého nového přítele. Jo, určitě. A mějte se moc hezky. Taky, děkuju. Tak to byl dnešní příběh, přátelé. Už úplně kompletní a vy se mějte taky moc hezky.